Tělocvična, no. Bytovky pro učitele teda. Aha. Byly teda tenisové kurty a volejbalové hřiště. Ale fotbalové hřiště, o to se ještě starají. A ještě ty kurty. Vinohrád a další zahrady. Pěkný. Dozrávají tu fíky. Z kravance stává středozemí. Ta se drží. Žádná pěkné zboží, cukráreň a pak hospoda. V téhle hospodě jsme vždycky byli. Ta je zavřená od covidu, si říkal. Zavřená, tato. A to teda jede. Výborně. Taký náměstíčko. A tady se někdo potkává na náměstíčku někdy? Zákaz vycházení. Co byli toto? Odsunutý. Odsunutý. Jo. Haló. Místní úřad tady býval. Tímto firma to nasuduje všechno. Jo. A tady se ještě pěstuje ve velkým. Dva střed dvou světů vlastně. Chodník tady. Bejval, když se tady ještě chodilo. Tušíš? Jako devadesátky, nebo? No to je velký docela. Aha. To tě je zajímavý, že tady nejsou mraky aut zastavený na ulicích. Nebo na silnici. Tady jsou se krychová husy. To je nádhera. Nádherná zelenářská zahrádka. U plotu. Každý centimetr využitý. Čerstvě vysazený berunky. Zámeček, tohle byl zámeček. Jasně. A to byl nějaký, řekni mi ještě jméno toho rodu. Sarvaši. A ty měli i ten druhý zámeček. Kuzmik se jmenoval, jasně. Zkrachová restaurace. Dívejte ty kmeny tam. Tady byla asi škola.